Zdravím vás tady Lexa a se mnou je tu takové speciální videjko, spíš takový návod, jak refundovat hry na Steamu. Zvolíme si hru, kterou chceme refundovat. Dáme nápověda a dáme podpora služby Steam. Tak počkáme si, co to s náma udělá. A e, máme tady recenz Prada. Dáme si hru, kterou vlastně jakoby chceme refundovat. A když jsme v tomhle okně, pokud se nám hra nelíbila, nebo uh, prostě jsme si ji nechtít skoupili, nebo nám třeba nejde, nebo prostě z nějakého důvodu ji nechceme už a chceme vrátit peníze, tak dáme It's not what I expect. Tady máme na, na výběr buď uh, pomůžu vám vylepšit tuhle hru, anebo rád bych uh, si refundnul tuhle tu hru za 10,39€. OK. A, d -d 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 -d, a, můžeme si tady vybrat dvě možnosti, kam ty peníze dát, buď do Steam peněženky, a nebo do PayPalu. Já si dám PayPal. A teď, reason, důvod. Teď tady máme důvod. Můj počítač to nezvládne. Nemůžu to spustit. Multiplayer nefunguje. Můj důvod není v listu. Tak a dáme a, odeslat žádost. Tvoje žádost je odeslaná, super, a za e, nějakou dobu e, nám s tým potvrdí refundnutí. Podmínky pro refund jsou takové, e, že tu hru nesmíte hrát díl jak dvě hodiny a mítý e, díl jak týden. V tom případě se vám nezobrazí tady okno, co já tam měl. Když to máte méně jak hodinu hraný a míně jak týden, tak vám peníze můžou, můžou zase poslat zpátky. Jinak ne, jinak ne. Dobrý, tak doufám, že se vám tenhle ten tutoriálek menší líbil. Jsem rád, že jste se dodívali, jak jsem. Pokud jste se dodívali, jak jsem. Mějte se hezky a papá. Pa.